Okresní pobočka České spořitelny akciové společnosti v Kroloupech nad Vltavou zahájila dne 1. srpna prodej státních povodňových dluhopisů České republiky. Zájem klientů předčil všechna očekávání, neboť hned první den se prodalo těchto cenných papírů za více než 1 000 000 korun. Projevila se tak solidarita našich spoluobčanů s postiženými povodněmi, ale jistě zájem ovlivnil i úrok, který je pro první rok 12,5%. Stát tak garantuje, že úrok u těchto dluhopisů pokryje v dalších letech inflaci a navíc se k němu připočítá ještě 2,5%. Povodňový dluhopis je vydán v listinné formě v hodnotě 1000 a 10 000 korun a jedná se o cenný papír na doručitele. Zaměstnanci této okresní pobočky uspořádali také sbírku na pomoc lidem v postižených oblastech. Vybralo se 11 700 korun. K této částce bylo přidáno 10 000 korun z prostředků odborové organizace a celý obnos byl odeslán na konto Českého červeného kříže číslo účtu 10030-7343-011/0100.